Ahoj, jsem tady zase a jdu tentokrát udělat něco pořádného. Minule jsem jenom běhal a dělal blbosti. Ale nakonec jsem tu misi stejně zvládl. Tímhle asi nepoletím. Kdyby se stalo, dalo vyskočit, aby to bylo ještě bezpečný, ale kdybych přistával, asi bezpečný nebylo. No a co teďka já budu dělat? Já už tady nemám co dělat. Já mám, můžu jít akorát do těch loděnic. Takže já tam zajedu. Doufám, že se tam jede tudy. O, tak jako. Já už se tomu nedivím, že parkuju vždycky na střeše. Takže klasika. Jsem si to auta moc neužil teda. Takže dojedu do loděnic, kam tudy nedojedu teda. Tudy se tam nedostanu, tady loděnice nejsou. Ale ty jsou úplně na druhé straně. Ale úplně. To je taky klasika. No. Takže parkuju na střeše, to je jedna klasika. Druhá klasika je, že jezdím do slepých uliček. A třetí klasika je, že tam, kam potřebuju jet, to je vždycky na úplně opačném místě celé mapy. A se tady skočím. Do kamery hezky, kameraman by to nepřežil. Au. To je na motorku, no. Já to vím. Ty motorky tady moc nejezdí. No nic. Takže já pokračuju ve své cestě za loděnicema. Tam si vemu tu rychlou loď. A stejně to nedokážu. A když to dokážu, tak stejně se nic nestane. Protože buď mi dají nějakou další takovouhle podobnou misi, kde budu závodit loděma. A nebo prostě to skončí a nic. No, to já nevím, kde mám vzít další mise. Respektive tyhle malý vím, kde vzít. Tady tudy nepojedu. Malou misi vemu tak, že koupím někde nějaký barák. A oni mi dají tu misi. Je sice hezký, ale já bych chtěl nějaký hlavní mise, že jo? Já tady všechny ty, co to je? Všechny ty gangstry. Už jsem vyřešil. To je jenom tak jako barák pro nic za nic. Asi jo. Jste něco koupil? Ne. A mohl bych se podívat ještě do té vojenské základny. Tam by mě hezky zabili. Jak dlouho tady budu jezdit? Asi dlouho. Jsem tam skoro. Kdybych tam šel nějak, třeba vrtulníkem bych se tam mohl jít podívat, to by šlo. Takže kdybych se tam podíval vrtulníkem. Ukrad tank, který tam možná ani není. A co bych s ním dělal? To právě nevím, no. No nic, to je ještě daleko. Teď je tady nějaký fitlař. Ježišmarja, to byly poldové. No, jsou daleko, zmizej. Tamhle blikly ty vrata. Podezřeli. Všechny garáže mi přijdou podezřeli. Tady v tom městečku jsem vůbec nebyl. Tak, jsem nakouknul, ještě se kouknu sem. Tak, ráda. Jsem spokojený, můžu je dál. Do svých loděnic, podezřelá garáž. Tady něco bylo. Vesta, doplním.
Tak to už vím. Tady tu jsem si jednou bral, takže teďka už vím, že tady je třetí vesta, o který vím. Mohl bych na loď, ale tam myslím bude ještě nějaká mise. Co tam budu teďka dělat? Já si jedu tady za loděma. Vyhraju tady ten závod. Tak. No to rozhodně jede rychlejš teda. To není jenom můj pocit. Za mnou. Kdyby to bylo nějak aspoň napojovaný ty balíčky, ale se to objeví za mnou. No, teď se někde vlevo, abych koukal na mapu. Ani tam nejsou ty budoucí, co tam budou. Tu... Ježiš, ten závod, co jsem měl předtím. Jindy. No, styl 100%, ale... To je asi tak všechno. Tady ztratím se půl hodiny. Ten závod, co jsem měl předtím, aspoň vím, co je to modrý, co mě zajímalo. Jsou nějaký sudy pod tím, to mě, takže to mě nezajímá už. No. Ano, bez tohohle by to nešlo. Já žiju. Klasika moje parkování. No. O čem jsem to sakra mluvil? Jo. Že když jsem minule jezdil lodí a sbíral ty balíky nějaký nebo něco, tak to ukazovalo na mapě vždycky ten, co mám sebrat. A potom z menšině v dálce ten, co bude další. A tady to není takhle. A teďka já musím 40 sekund čekat, než to failne, abych si to mohl vzít znova. Jenže já jsem... Kde jsem? Já jsem zase tady. Tak aspoň jedu napřed. Ta loď je ještě horší než všechno možný. Kdybych měl srovnat loď a vrtulník, tak... Vrtulník má složitější ovládání, o hodně. Ale aspoň jako... Možná bych řekl, že je lepší než loď. Sedm sekund, to tam ani nestihnu dojet. A stejně tady dělám misi nějakou přiblblou sbírání nějakých balíčků. Já se podívám na statistiky asi. Odjelo, statistiky, aha, počet dnů ve hře, herní doba, postup ve hře 35%, no, ale to tam stejně vím prdlajs, že jo, tam se počítá všechno, taxikářský mise, takový voloviny, bych potřeboval normální mise, kolik jich mám splněných, bych se taky někdy mohl podívat tamhle, tou druhou cestou. A nebo prostě mám koupit všechny baráky, které mi dají ty zbývající mise, no. Jinak nevím. Hlavně ten bar za 150 tisíc nebo 120. No, takže teďka. Takže je to rychlejší, to je sice fajn. No, už jsem zase zmrvil. Tam byl aspoň větší rádius, kde to bere. Jako úspěšný projetí. No, tady bude za mnou teďka. No, úplně za mnou ne. Teďka je to za mnou. No, a tady budou ty skoky, to je to nejhorší. S touhle lodí.
horší, že ono to jede právě jenom, když mám plyn, tak to zatáčí, což je logický. A vůbec se mi to nelíbí. No. Jestli mi bude stačit to, že je to takhle rychlý, no a zase je to o hodně rychlejší, jako než tamta, co se tady ploužila. Už jsem myslel, že to minu. Že se tady takhle zasekávám, to nejde. Zlatý auta. Já se ani tady ten kousek nevytočím prostě. Ještě ten pohled, jak mi to otáčí úplně do placata, do země, do vody. Tohle si pamatuju, kolik mám času, radši se nebudu dívat. 27. A nevím, kde je cíl. Hlavně žádný skoky, prosím vás. Teď jeden minu a bude. Samozřejmě na druhou stranu 4 sekundy. Tam je cíl, to už byl poslední. Kdybych na začátku nejel tak blbě, tak bych to dal. Aspoň tady můžu zaparkovat. No, takhle ne. Už ani parkovat neumím. Takhle se parkuje. No tak takhle taky ne. Ne. No. No. Kdybych zastavil normálně vyléz, tak mám vestu, mám všechno, takhle mám prdlajs. Jsem zase někde na druhé straně, že jo? Úplně na druhé straně. Nemůžu si to uložit někde u toho? Kde tady mám? Uložit si to můžu tady. To je pro lamy. A teď nevím, kam mám jet. No, teď to nevím stejně. Je tady přede mnou cesta? Nevím. Tak já bych řekl, že mám jet asi sem. To je naprosto správná cesta tudy. Lakovna, to znám. Speciální kulatý podchod. To neznám. Tak, teďka pojedu dlouho rovně. Tak ne. Zkratka, musím vzít zkratkou, jako vždycky, sice tohle je jiná, tou nejezdím normálně, ale tady je ten druhý klub, 120 tisíc stojí, že ano, ano, nic dražšího jsem zatím neviděl, a ještě bych se potom, až teďka se zase utopím, tak bych se šel podívat do té vojenské základny, a mě zajímá, co se tam bude dít ještě, nebo aspoň si to prohlídnout, normálně bych jel tamhle horem, ale vím, že jak by to dopadlo, takže radši to nebudu pokoušet. Leda, až budu mít motorku. No tady vždycky se takhle naštosují ty auta, že já chci prostředkem a to se prostě nedá. A to radši střihnu tady doprava, abych to potom nemusel objíždět zase zpátky. Jestli už nejsem moc daleko náhodou. Mám dojem, že ne, ale... Ještě ale... Že mám dojem, to ještě nic neznamená. Ale mám správný dojem. Jsem tady akorát. Policajti z toho nadělají vždycky z toho, že někoho přejedu. No
to vem po chodníku, to je bezpečnější. Tak, jsem skoro tam. Vemu si rychlou loď a na začátku musím jet opatrně, protože ta loď, ona už jede. A ještě se nenarovná v obraz. A to je právě ta chyba. To radši buď musím už zatáčet, a nebo musím počkat, až se narovná v obraz. Jedu, já jako pomalinku už se můžu rozjíždět. Ano, takhle, tak. Kdyby aspoň ten obraz sledoval tu loď, ten zadek té lodi a neměl takovou setrvačnost. Tak já vůbec nevím, kam zatáčím. Super. Tak tohle tady ještě nebylo. Zaseknout se takhle čumákem. Ale dostal jsem se z toho celkem rychle. To by nemuselo ještě vadit. Ale tohle bude vadit. No, já jsem to nakonec srovnal úplně krásně. Tady jsem ale neměl skákat tak daleko. Tohle je nejhorší na celý trati. Jdu dopředu, držím dopředu půl hodiny a on nic. Aspoň, že to sebral, už jsem viděl, že to nesebere. No, takže teď spěchat. Zase vysekám. No už jsem chtěl se divit, že bych projel bez odření. To si udělal srandu. No, se nechám zabít. Jako co na tohle říct? Já na to nemám slov. Já si tady ukradnu sanitku. Už ani nemusím koukat na mapu. Zajedu si tam a jedu prostě znova. Nejhorší je, že je to vedlejší mise, která je mi úplně k ničemu. Ale jediná, kterou můžu dělat. Pak já tam, nevím, já tam budu asi jenom chodit. Sbírat si peníze. Vybírat si z vily. Ještě z něčeho jsem mohl ty prachy vybírat, a už nevím z čeho, sakra. Jo, ze filmového studia. Takže to vždycky občas dostanu 5 500. No takhle budu asi šetřit na ten klub, nebo co to je. Možná budu mít 120. Co je zase tohle? No to už si ze mě dělají srandu. Že to nemyslí vážně. Koukám na bok lodi a vůbec nevím, kam jedu. Proč? Proč bych to měl sebrat? Tak teď jsem ztratil dost času, abych zase dojel úplně až na konec. Těsně před posledním mě skončí čas, no tak to vůbec není šance. No, tady zase, když skočím moc rychle, tak skočím moc daleko, pak už to nevyrovnám, takže pojedu radši pomalu. Tak, teďka to musím vyrovnat. Teď už můžu rychle, možná ne, no. Tak musím předpovídat, kam asi to jede, když to zatáčí, ten obraz takhle spožděně. A už mám stejně, nevím kolik, 20 sekund minimálně spoždění, že jo, takže to je marný. Teďka jestli to odřu, ale poprvé jsem to neodřel. Zázrak. Škoda, že se na to nehraje, no. Kdyby mi to přidalo aspoň 10 minut.
To už mám jako necelou minutu, 50 sekund na to. Zbláznili. Co to tady jezdí za vochechule? Vypadněte. Zrovna tam, kam já potřebuju. Tady vyjedu na sucho a tím to skončí. Ona se ta loď právě rozjede, jenom když nezatáčím. Když zatáčím, tak to vůbec nejede. To nemůžu stíhat. Sekund. Tak hezky by to vyšlo. Hele. Nedělá si to ze mě srandu ta hra. Asi se podívám, kde prodávají šibenice, že bych se šel oběsit. Jako takovejhle krám dát do hry. Loď. Debilní loď s debilním pohledem, s debilním ovládáním. Na debilní čas. Sbírání debilních nějakých balíčků. Kdo to vymyslel? Kde to jsem? Stačilo vzít poslední balík. Ale ne, já můžu zatáčet jak chci a ono si to bude zít do kolečka kolem to jednoho posledního balíku jak kreten. Ale tady se hraje golf. To seberu a umlátí mě tady. Kde jsem? Okamžitě mi řekněte, kde jsem. Úplně na druhé straně mapy. Klasika. Jenže já se nenechám nachytat. Já jsem se jenom díval, co tam je na suchu. Tak a dojedu si tam hezky takhle ručně. Se nevím vůbec, jakým směrem jedu, asi blbě, takže já to vemu prostě zpáteční trasou. Asi to bylo tudy. To jsem ještě během toho, ale ta budova je na tom. Tam levituje. To jsem ještě nevěl na ten ostrůvek suchej, co tam je. To se zase stane teďka. To ještě chybí do té plejády. To objíždím nějak úplně jinudy. A zjistím, že jsem dojel zase tam, kde jsem vyjel. No, ale. Moment. Tamhle vidím zase do budovy. No, jsem tady, akorát, že jsem na druhém. No jasně, tady byl ten voják. A já musím tam. No mi to ještě bouchne, ne? Musím sem. No, jsem tady. Ne, nebudu vyjíždět, nebudu parkovat mým stylem. Normálně, jako normální člověk. Tak. Růžovou mi daj. Tak teď se mi to musí povíst. A teďka ale nevím. A budu mačkat i tu ručku, když ji potřebuju. Mám dojem, že mi to teď trošku pomohlo. Ach jo. Já to nevím, já už nevím. Mi řekněte, koho tohle napadne udělat. Rozházíme tam balíky úplně nesmyslně a dáme mu rychlou loď, aby to se šlo blbě ovládat. A když to někde zkazí, ať se tam zamotá, musí to hrát znova a ještě tam dojíždět přes celé město. To bude zábava. Rozjeď se. Tak já už nevím. Já už opravdu nevím. Já si jedu domů. Jedu domů. Já tam ani nedojedu, protože tady s tím krámem se nedá vůbec nic dělat. Nedá se vypnout tam kamera debilní.
Starty zase na druhé straně, ne? Jsou nějaký lodě. Mám dojem, že jo. Asi sem přijedu a tady si počkám. Teďka můžu konečně svým stylem. Tak. Pryč. Uf. Tak. Mě tady chybí ta loď. A půjdu dál, ona se tam objeví, až mi to failne. Tak. 30 sekund. Co je tohle? Nejezdil jsem s tím náhodou předtím? Ne. Gasmaster, jo. Takže teď jedu jako vůbec nic, nevím. Ještě 10 sekund. 7, 6, 5, tak dělej. No, jakože jsem tady úplně na začátku, jedu si. Polda, radši jdu pěšky, abych ho nezajel. Dali mi sem loď, no konečně jedna pozitivní zpráva. S normální barvou dokonce. Jsem se chtěl podívat do nastavení, jestli jde vypnout ta kamera, ale to nepůjde. To by bylo pak moc jednoduchý. Ano. To je dobrý, no. Tak já jsem teďka na ostrově, ze kterého se nemám šanci dostat. Super. Dobrý. Schoď to nějak do té vody, sakra. Ne. To jsem sem tak zapíchnul, že už to nikdo nesundá. To je konec. Tak já můžu spáchat sebevraždu. Já mám dojem, že tuhle misi asi neudělám. Mapa. Mapa nechci. Chci nastavení. Nastavení zobrazení možná. Ne. Tak. Nastavení ovládání, to je taky blbost. Možná kdybych... Moment. C-čkem se přece mění pohled. V-čkem. Jestli to funguje i na lodi. Tak to by mohlo být lepší. Zkusím. Kdyby to byly závody aut, ježiš, to by byla taková paráda. Na schvály. Prostě dělají na schvály. Já jsem uhnul. Já jsem tady dobře, ale... Já už tam ani netrefím. Tady. Jo. No už ani nevím. Žlutá. Vystřídám všechny možné barvy. Ano, přesně tak se mi to líbí. Minout hned ten první. No, tady s tím by to možná šlo. Když je to úplně příšerný, ale aspoň vidím, kam jedu čumákem. Ježišmarja.
zase můj oblíbený problém jezdit kolem jednoho debilního balíku, který nemůžu zaměřit. Hrůza. Nejpříšernější mise, co znám. Ve Vice City. Tak já si to seberu ručně. Moment, teďka mě napadlo. Já si to ručně neseberu. Co kdybych to udělal vrtulníkem? Co kdybych udělal podvod? Že to asi nepůjde. Ale když motorkou šlo udělat to, co jsem měl udělat motorku, helžralok, nebo delfín, nějaký tuhej. Co to má být? Možná jsem ho minule přejel, jak mě to vyhodilo do vzduchu. No, kdybych si vzal vrtulník, ale pochybuji, že vrtulníkem by to bylo rychlejší. Když se to dobře projede, tak asi vrtulník nemá šanci. Ale můžu to zkusit. To znamená, že já můžu to hodit do vody. Ne. Já když něco dělám, tak to dělám kvalitně a drží to. No. Takže já si mám vrtulník. To jsou zase nápady. Já si myslím, že i kdyby to šlo, tak prostě ten vrtulník bude pomalejší. No ale za zkoušku to stojí. Můžu vypnout tenhle ten pohled. To vemu. Nebo nemám dělat blbosti. Vrtulníkem sbírat něco nad vodou. To zase spadnu do vody stejně. Kde je ten vrtulník? On je tady kousek. Já to asi zkusím, no. Tohle ještě určitě nikdo nedělal, tak aspoň to zkusím a zjistím, že to aspoň... Že to, doufám, že aspoň to nepůjde vůbec sbírat, jo, abych se o to nemusel snažit. Jinak by mi dali falešnou naději. Tak, a musím ale zase vylít na střechu, až kdybych mohl parkovat dole. Pěkná výška. Aspoň si tady vyzvednu prachy. Mám tady plno? Mám. No jo. Plno peněz a nestíhám je vybírat. Tak, vrtuláka máme tady. To jsem si myslel, že let vrtulníkem tím malým na dálkový ovládání bude to nejhorší. Jak jsem se mýlil. Tamhle to vypadá jako loděnice, jak tam pojedu podle oka. A i kdyby to sbírat šlo, a i kdybych byl dostatečně rychlej. On zase nejde úplně pomalu. Tak spadnu do vody zase. Je ta loď a tamhle jsou ty lodě, malý. Tak já tady musím přistát. Bude taky oříšek trošku. Musím také přistát trošku na suchu, že? Ne. Nevím, mě to asi ta hra dělá na skvál, nebo já nevím. Tak kde jsem mohl přistát? Mohl jsem tady, je to trošku rovnější, no, kusek vejš, no, ale... Tak, další pokus. Vystartuju rovnou s tímhle pohledem. Já musím zatočit.
S tím zase pohledem nemám široký výhled, takže vidím se blbě do stran, ale za mnou. Aspoň vidím, kde je předek. To musím otočit a skákat. Ale ne úplně rychle. Tak středně. Tak, ale zase ne úplně málo, abych nezůstal na suchu jako minule. No, teď asi trošku couvnu, takže tady ztratím 10 sekund. Než se to rozjede. Taky chvíli trvá. Poslední debilní skok. Tak, už by měl být v pohodě. Tak, a teď už jenom jízda. Jenom. To je důležité. Ještě bych potřeboval nějaký zaměřovač, abych věděl přesně, kde je prostředek. Takhle jdu, to je jenom tak od voka. Ne, nějak se mi to rozkejvává. Dobrý, tady se mi aspoň nemění pohled, když jdu pod... Sebral jsem to. Jo. Co to zase bylo? Zase nějaký delfín, ne? Používám ručku a zdá se, že to něco dělá. Aspoň si to myslím. Tady taky použiju ručku. No, asi to funguje, člověče. Ručka funguje asi i v lodi. Jsem si myslel, že ne. No, nebo se mi to jenom zdá, no. Jsou taky možnosti. Prosím. Ať to dám. Ať seberu ten poslední a nejezdí tam dokola jak lama. Sebral jsem to? Teď tam. Dobrý. Teď je poslední, mám na to 20 sekund skoro, 15. A když na to mám dost času, tak jedu rovně, v pohodě. Loděnice dokončená, aspoň že už tam nejsou další. Dejte mi 100 milionů, 11 korun, budeme vydělávat 2000. Jenom. No super, no a co dál? Co teď? Už nemám co dělat. A nikdo mi neřekl, že je game over. Chci pryč tady z toho příšerného stroje. Tamhle vyjedu. Ne, to není nájezd. Ono to jenom tak vypadalo. Já se odsaď nedostanu. Mě nechtějí pustit. Tamhle nalevo. Nalevo je nějaký sraz. To by mohlo být. Co to je? Ne, na ponorku si hrát nechci. Tady prostě vystoupím. Tady prostě nevystoupím. Neštvěte mě, nebo se utopím. A bude vyřešeno. Nebudu půl hodiny jezdit, abych se zbavil blbý lodě. Musím vystoupit s svým stylem. Tak. Teď jsem si uzavřel jedinou cestu, která vedla na sucho. Takhle se to dělá. Tak já si jdu pro vejplatu, když už jsem tady. Dej to sem, gangsterský auto, když mi nedáváte mise, tak vám vemu aspoň auto. To bylo těsný vedle policajta. Hned mě mohl čapnout. 7000. Tak se mi to líbí, už mám 50. To je sice hezký, ale je mi to na nic. Já si to uložím. Honem si to jdu uložit, protože tuhle misi už nikdy v životě dělat nechci. Ještě si to vyzvednu, 19 korun. No a co teď? Teďka musím najít něco, co se dá koupit levně. Kam vede tohleto? To vede taky ke mně. Je něco, co mi dá misi. Jsou garáže, ale k ničemu se zdají. Tady nějaká ulička. Nechodil jsem do ní už.
Vím, že na začátku hry jsem tady byl a něco tady bylo. Asi balík. No a tím jsem skončil. To je, že už tady není co dělat. Tamhle si vemu zbraň. A to mám jako považovat tu hru teďka za dohranou, jo. Nebo co mi tím chtějí říct. Tak si vemu ještě životnost, když už jsem se tady přizabil. Prostě mi nedaj misi. Se můžu ještě podívat na rozhovory, to je jenom ten poslední ten. Můžu se podívat na mapu, tady si zobrazím. Továrna na zmrzlinu. Loděnice. Klub Pole Position. Nemám tam nějakou misi, myslím, že taky ne. No a jinak nic. V tom klubu, tam jsem přece byl, tam jsem akorát platil prostituce. No a hledat tady takhle naslepo něco, co si můžu koupit, to je dost trapný. Když vylezu, nezavolá mi někdo? Nezavolá. Ale tady máme ceduly. Takže já nevím, já se tady můžu jen tak courat. Chvíli se tady budu courat. Třeba něco objevím, náhodou. Jo, já jsem chtěl za těma vojákama. To teda chci, jedu za vojákama. Počkat, bylo to tudy? Sakra, kde to bylo zase? To teda nebylo. Tady musím rovně dolů a doprava. Jasně, už vím kde. Tady mám zkratku. Tak. No, myslel jsem, že mi někdo odpovídá troubením. To by bylo ale už hodně vymakané. Hele, teďka můžu vykrást nějaký barák. Mám zbraň, takže musím najít lékárnu a vykrást jí. Něco, co má prosklený okna. Jenže já už tady budu za chvíli odbočovat. Tady už jsem měl asi odbočit. No, tady už žádnou lékárnu nenajdu. Najdu. To jsou ale kladiva a možná jdou taky vykrást. Ale spíš bych řekl, že ne. Jdou? Kolik mi dal peněz? Stovku, jo. No tak to dík teda. On mi dá stovku a kvůli tomu já tady blbnu. Teď ještě mě zabijou, ne? No já stejně, no nějakou zbraň mám, ale já se tady můžu přelakovat. Aspoň to vyzkouším konečně. Stačilo tam vejít a namířit na něj zbraní. No já jsem to nějak přejel, ne? Ne, tady to bude. Nebo jo? Já nevím. I tady na tom trojúhelníku to bylo někde. Tady už to není. Vždyť tamhle to vidím. Ježišmarja, jsem úplně jinde. Já se jich musím zbavit, protože jsou dva. Netrefil. Tady a jsem tu. Ono se tam nedá. Oni mě ještě zničí. Ani jsem to skoro nedořekl a stalo se. Kolik je za to chtějí? 50, to si můžu koupit.
onem, přebarvit a koupit si to. A tady budou nějaký mise určitě. Protože tady s tím si pamatuju, že jsem tady šašil dost. Jenom nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že mi dávali mise. A myslím, že jo. Velká garáž. Takovou pěknou barvu jsem dostal. Tak. A teď si jdu konečně koupit tenhle ten. I když kdybych šetřil, tak bych si potom mohl. A nic. Musím kupovat, abych rychlejš vydělával. Nemůžu šetřit 10 let. Koupím si to za pade. Autosalon. Ten mu bude vydělávat třeba 10 tisíc. To by mohl. Konečně se něco děje. Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now, it's time for me to move on. You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope. No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generational wealth. To nesní dobře. I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land. Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect. Yeah, it does. So I take it we have a deal. Tak, mám autosalon. Dáme mi se. Můžu si to uložit. On mi nedá mise. Co to vidím? To jsem potřeboval při té misi, když jsem zdrhal, ale pak jsem to vyřešil vrtulníkem. On mi nedá mise. Ne. A ani mi nevydělává nic. To mi chcete říct, že jsem utratil 50 litrů a nebudu z toho mít nic. To mi nechcete říct. Tady se chodilo nahoru a tady se brali mise. Jsem tam musel někde něco zapomenout udělat. Za 50 tisíc jsem si koupil safe. Tak to je dobrý. To je vejvar. Takhle na ten klub nikdy neušetřím. Mi nikdo nevolá. Nic no, takže já jdu na ty vojáky, jak jsem původně šel. Jsem sice o 50 tisíc chučí, ale dobrý. Dobrý kšeft. Koupit si autosalon, který nic nevydělává. Dobrý. Teď tady najdu nějakou chýši, která by mi něco vydělávala a nebudu na ní mít. Ale tady nějaký zadní vchod. To se musím podívat. Ale co když vykradu tohle to? Toho páprdy z pupkatýho. Kafetéria, já ji vykradu. Ale tady se ještě dá jít někam. Co to je? Tam se nedá jít. Že by mi dali aspoň balíček za to, že se tady snažím. Nic. Tak hele. Prachy. Dal jsem prachy. Nevím kolik, jsem se nestihl všimnout, ale moc ne. Měl jsem 1000 něco, mám 1500. Pryč. Tak jsem trošku jsem to tady pokrat. A teď bych ale potřeboval, ale co to je? Velká garáž. Ale naprosto k ničemu. Co se mi to stalo? Hej. Mně se něco stalo? A
asi s kolem? Nebo co? No teď už to jede dobře. Potřebuji lakovnu. A nebo... Já jsem se dostal někam, kam nechci. Tady to znám, tady nechci být, jděte pryč. Puste mě, jdu pryč. Potřebuji zpátky. Myslím, že bylo tudy. Že bych šel do lakovny, nebo bych si vzal jenom tamto podplácení. I když přesně nevím, kde to bylo. Navíc ono bylo někde ve vzduchu, ne? Radši zajedu do lakovny. To je jistota. Tady si můžu sice uložit ty auta, ale to mi na nic. No a teď jedu za vojákama. To bude zase rychlý. Poldové už mě ztratili. Takže podle mýho plánu by to mělo být tudy. A teď. Tudy. Mám takový, vím, tady ty značky, co pak mi to tady ukazuje ta červená. Nějaký náklad. Na letiště tudy. Náklad nechci řešit. Já chci jet semhle. Protože potřebuje tím podchodem. A tady jsem taky nebyl, když konečně se sem podívám, furt tady jezdím okolo. Tady bych si mohl skočit. To nějaký nádraží autobusový nebo co. A nic není, mám nějaký auto jenom. A tady můžu skočit. Ale počkat, já můžu skočit i tady na druhou stranu. Má to smysl? Nemá, tam jsem asi jezdil už, ne? Nebo nejezdil? Mám dojem, že jo, vemu si na to tady to lepší auto a skočím si tam. Tak takhle by to nešlo. Ono to chce, abych se tady zasek a pak pomalinku se tam převrátil nebo něco. Rozjet pořádně. Tak. Tudy určitě ne. No, nic tady není. A tady? Ale balíček. Aspoň něco. 10 z 10. Brnění bylo doručeno do hotelu. V hotelu mám brnění. Tam jsem od začátku hry nebyl. Když já bych spíš řekl, že je to vesta, neprůstřelná, než nějaký brnění. No, ale dobře. A teď mi řekněte, kudy se mám dostat pryč. Tady je nějaká díra. Co pak to je? Já. Se mi líbí. Jo, to jsem asi tady, jak jsem tady minule koukal, ale tam já nechci. Tak já se podívám ještě dál. Já potřebuju se dostat takhle. No. A sem. Ale ne na střechu. Ne, takový hezký auto jsem měl. No, vidíte, tady mu takovýhle krám. Nejede něco lepšího. Jede? Nejede. Dej to sem. Radši to sem dej. Mula. Samá mula teďka bude jezdit. Já jdu zpátky, ne? Nebo ne? Víš, že jo? Ne, hele. To vypadá vojensky. A tady je zrovna nějaká výtržnost. Tu bych si taky mohl zkusit, když je to poblíž vojenský základny. Tak by to mohlo být třeba s nějakou bazukou nebo s něčím. A já furt si pamatuju, že jsem někdy běhal s rotačákem.
A asi to bylo teda v jiný hře, když tady mi furt nic nedávají. Ani bazuku ne. To je v GTA 3 jsem měl aspoň bazuku. A tank. Tady furt nic a už nemám žádný mise. Není tady nějaká díra v plotě? Sakra není. Já se tam můžu dostat vrtulníkem, že jo? To není problém, ale... Mě taky sestřelili. Vojáci. Já se jenom podívám. Co děláte? Vždyť jsem ještě tady na veřejném prostranství. Nechte mě. Dej mi to. On mě přejede. Ale tyhle jsou hodní. Kluci, oni po mě střílej, zachraňte mě. Já, oni se k ním přidali. Tady není normální auto. Proč po mě ale střílej? Když jsem šel normálně po silnici. Nevím, co to má znamenat. Jsou nějaký splašený. Tak asi nic. Tamhle se můžu podívat ještě na radar. Ježíš, tak mi dejte tu plečku. No teď když chci, tak tady není. No. Já bych potřeboval někam tady na střechu. Že k čemu mi to bude, když půjdu do té vojenské základny? Akorát chcípnu. Tady si míru milovně jedu. Oni mě začnou zabíjet. Nebo tady už nesmím bejt. A navíc já jsem teďka úplně někde jinde. A když jsem úplně někde jinde, tak tady bude určitě balík. Tady za rohem určitě bude. Ano, je tady prd. Tak se aspoň skočím. No, tady teďka, jestli se trefím do těch schůdků. To jsem přesně chtěl, já jsem se jenom díval, co je za plotem a jedu dál. Takže tam nechci. No, jenže... Podezřelá garáž. No a tím jsem skončil. Takže to je konec. A já můžu ještě... Ale tady bych možná skočil na tu střechu. Jo, já si vemu ještě tu výtržnost. Aspoň bude sranda. Kterou teďka už nenajdu. Tudy dolů rozhodně ne. Nebo nakonec jo? Nebo tudy? Já vím, že jsem tam přijel nějak z druhé strany. Aniž bych chtěl. Tamhle kdybych zajel dolů, tak to je jasný, že jsem tam. Ale to já úplně nechci. To zkusím obě takhle tudy. Kdybych to vzal, jak jsem utíkal, jenže oni mi to rozbijou. Jo, tady normálně jedu. Bezpečně, i ostatní auta. A tady jsou najednou vojáci na silnici. Teďka tady nejsou. Že by to byla chyba. To byla asi chyba, že se tady objevili na silnici. Oni mají být vevnitř. A tady je to, co hledám. Tak, co mi to dá? Rotačák. Takže já jsem 15 vozidel. Takže mě se to nezdálo. Svoje zničím.
Co tady do mě střílíte? Kde jste se tady vůbec vzali? To mi dostřelím. Ještě 9. Jo, ale krájí to pěkně. Ježiště. Maria, co dělá? Ono mě zabilo mrtvý policajský auto. To si dělají srandu? Ta hra mě nemá ráda, normálně já nevím. Co si o tomhle mám myslet? No, takže rotačák, to je sice hezký, že tam mám. Ale co teď? Ale já zkusím asi udělat ještě 20 zmrzlinářských misí. Jestli to něco udělá. Ale nevím, já si totiž pamatuju, že jsem tady, že jsem dělal nějaký mise s tou bábou. Tady žádný nejsou, jenom tohle. Pak, že v tom autosalonu. No, to je blbost, za to dostanu krát prachy. Tady na prd, to ani dělat nebudu, už stačilo. Chci ven. Takže já nevím, hele, tady je garáž, můžu použít? Nemůžu. No, takže já si asi půjdu vyzvednout prachy, uložím si to a můžu jít na Google a zjišťovat, co a jak mám dělat vlastně. Protože jinak nevím. Tady to vemu doprava, tudy jsem nikdy nejel, já vždycky jezdím doleva. Ne, že by mi to k něčemu bylo. Tady dojedu k velký garáži, která ale je na nic. Tady je spousta garáží, které jsou na nic. To ani nejsou garáže. No, tak to jsem se projel, tady se můžu přelakovat. Západ slunce pěknej, hele, jedoucí tady to auto. Asi skočím na něm. Třeba za to bude nějaký bonus. To musím zkusit ještě jednou. Znova a pořádně. No, teď je to lepší. No, tak se mi to líbí. No. Jo, ještě vím, kde se dá něco koupit. Takový ten sklad. Že on 1500 korun, že jo, takže nekoupím ani prd. Když se můžu převlíknout do teplákovky červený, to nechci. Ani nevím, kolik ten sklad stojí, to bych mohl zjistit, jestli tady někde je. Že já nevím, v jaký čtvrti to bylo, myslím, že to bude tady, něco žlutýho to bylo. Tady nahoře je Vesta, jak tak koukám. Jo, to je ono. Tak kolik pak to stojí? 70! A to jsem si taky koupil, když jsem to dřív hrál, ale už nevím, co se dělo. No, takže já si půjdu vyzvednout, nebo budu dělat nějaký mise, se kterýma budu vydělávat prachy. Že s kterýma, policejní mise zkusím. Pojedu za policajtama. Ty by mohly být takový bezpečný. Že když budu dělat pro poldy, tak po mně nepůjdou. Ale vím, že když se dělají nějaký takovýhle ty mise, normální hasičský a tak, tak čím díl se dělá a víc za sebou se jich zvládne, tím víc peněz to dává. Třeba taxikářská. Zpomyslím. Tak co první potkám, to zkusím. Taxík. Tak. Taxikářská mise. To jsem dětku, hele, počkej.
Vem si to. On si to fakt vzal. Jsem nečekal. No, takže nic, takže jiná mise. Tak já si můžu zajet tamhle k tomu hasičákovi. Tady mám dojem, někde parkuje. Hele, Poldové. Tak, Poldové, pojďte. Tak, a policejní mise. Nejdou po mně, nejdou. Stiskni room, plus, nebo caps lock. Tak, najednou jsem hodnej. Úroveň 1, policejní mise. Se bude taky stupňovat, jo? Pak mě se budou zabíjet. Takže tady jsem mohl odbočit, ale já jsem úmyslně nechtěl. Protože to vemu až tudy, abych se tam nemusel vymotávat. 3 minuty na to mám, to je paráda, jestli to není, kdo ví kde. Už je to tady, už to vidím. Tak vemu to tady tím... To jsem neměl dělat. Maria, kadibutky tady. On tam někdo jede. To mi neřekli zase. Ježiši. Já ho zase musím nějak zastavit asi. Zablokovat, aby vystoupil. To zase nebude tak jednoduchý. To jsem si měl vzít nějakou policejní motorku, abych mohl střílet dopředu. Tak. Jo, typo... Ženská. Dostal jsem pade. A bouchne mi auto. Pryč. Tady všechno bouchá. Má 46 sekund na návrat do vozidla, kdy to vozidlo už neexistuje. No tak takhle dopadla moje policejní mise takových vraků. No tak takhle by to nešlo. Tak zkusím jinou misi. No, on si vysadil okno. Ten taxík, ten je takový mírumilovný. To by mohlo jít. A nepojede. A nepojede. Už jede. A zase tenhle starý. Tamhle v dálce taky něco bylo, už to tam není. Tak. Tady někdo chtěl svíst. Tak nastup. Ammunition. On chce nakupovat zbraně. Tak dobře. Mně je to jedno. Já dělám svoji práci, no. Ty ožrali v tom autě přede mnou. To jenom asi rovně. To bude zkratka. Víme, jak to dopadá se zkratkama. Ano, tohle už znám, tudy jedu už aspoň po třetí. Co to, co zkouším? Se tady snažím poctivě živit. Oni mě nechtějí nechat prostě. Takže mám 1600, jo. Jestli tímhle vydělám něco schopného, to tam není možný. Ještě když se to takhle převrací, co to pro boha je? Už mám jenom 40 sekund. Už asi vím, který krám to je. Takový ten na levý straně, až tam pojedu. Zabočím doprava a on bude nalevo. Asi snad vemu ty hasiče tady ty. Protože tady jako jezdí tady přes celé město. No tak to budu jezdit i s nima. No, tak tady to je. Děkuju, 136. Ale další. Bába. Nástup. Jedem. Doufám, že chceš jenom tady za roh. Železář, železářství
v Malé Havaně. Tak to je někde v půlce. Tady se kličkujou. No tady ten pruh, ten je pro mě přímo dělaný, tady se nic neděje. Jsem v klidu. Ale jako ten taxík by mohl jet rychlejš. To bych chtěl nějak upgradenout někde. A taxík jde přelakovat. Teoreticky by neměl, když má furt stejnou barvu. Ale zas motor mu vyměnit můžou. To auto obrněný, co je tam zaparkovaný, je nějaký podezřelý. Že by ho tam jenom tak dali a nic s ním nebylo. To určitě ne. To je tam z nějakého důvodu. Tak bábo, máš ještě minutu čas. 172, už se to zvyšuje. Další bába. No tak to vůbec nevím. Ale je to v centru. Doufám, že to není to centrum, kde jsem odbuchoval ten obchodák a ničil výlohy. Protože to by bylo daleko, tam bych nestihl dojet. Tak to nemůže být ono. Švětrám kufr. To bude někde tady nahoře, jenom kousek. Jenom rovně. To už by mi ukazovalo šikmo. Jak to, že... Mi nesvítí to taxi nahoře. To má svítit, když jsem volnej. Si schválně všimnu, až ji dovezu. Jestli se mi to rozsvítí. Tohle centrum. 150. No, rozsvítí. Další bába na holení. Jenže, jako řekl... 150 dobrý, ale dokud to nebude 5000 za jednu jízdu, tak což asi nebude nikdy. Přepraveno 3, já jich přepravím 10, maximálně 12, jestli to zvládnu. A za to byl nějaký bonus v tom v GTA 3, takže zkusíme si taky dostanu nějaký bonus, ale já to stejně tady převrátím a bude klid. Pak si vyzvednu peníze. Doma ve filmovém studiu v Loděnicích, tam nevím, jestli kvůli 2 litrům mám vůbec chodit. Jsem měl asi zahnout už. Bude trošku objížďka. Malinko, ale jenom. Ale to je u mě. Ani objížďka nebyla. Je naprosto přesně. Bába jede ke mně. 87. Jsou normální. Tak pojď. Ježišmarja, on neumí udělat 2 kroky. Tak, pizzerie v centru. Co to tady za bouračku? Zase moje auto, který jsem tady před půl hodinou nechal. Asi to vemu po hlavní. To bude nejbezpečnější. Tak. A mě zajímalo, co jsem se ani nevšiml v trojce, jestli když jedu tankem, tak jestli tam mám taky misi policejní. Ale asi ne. To by bylo jednoduchý. Sice těžko bych doháněl ty auta, ty zločince, ale pak bych do něj jenom drknul a bylo by po něm. Teprve 4 jsem odvez, no tak to je nadlouho. Mě spíš zajímá, jestli dostanu ten bonus. Protože peníze tady se asi zvyšovat nebudou úplně. To bych tady jezdil hodně dlouho, než bych viděl. No zůstav tam, kam já tady chci. 136, no.
Připraveno 5. Pizzerie. Oni si nemůžou vybrat. Tady má pizzerii. Ona chce zase úplně jinam. No, tak to se mohu vzít tady doprava. Měl bych to rychlejš. Tohle je zbytečná zajíždka. Ale zase, když si to zkrátím tady takhle šikmu. Jak to, že mám 78 vesty? No, nevadí. Ale to s těma misema mě teda mrzí, protože já bych si rád nějaký zahrál. A nemám žádný dispozici. A hra mi neřekne, co mám dělat. Čili jediný, co já můžu dělat, je vydělat peníze a něco koupit. Chcete říct, že tudy se tam nedostanu? Oni mi to fakt chtějí říct. Minuta 40 to ještě zvládám v klidu. I když to vemu normálně po cestě, protože zkrátka evidentně nefunguje. $116. No tak už jsem viděl. Málo jsem viděl. Šestý. No, mi stejně to auto za chvíli čapne, takže bude konec. Ani jsem si nevšim, kam chce odvíst. No, tak jsem to trochu očesal, aby mi to jelo rychlejš. Když nebyl tak těžký. Co se to tady děje? Nějaká honička. Ale už jsem tady, ještě mám 2 minuty času. Dává mi to peníze podle času. Oni jdou policajtů. 106 nedává. To je škoda. Doufám, že není tady vevnitř, ale je tady venku. Jo, je venku, je to dobrý. Nastup, kravaťáku. Převez jsem jich 7. Doky ve Viceportu. To jedu blbě. Doky znám jako svoje boty. Trochu. Skoro vůbec. Párkrát jsem tam byl. No jasně, to mám. Nabourat do mě, blokovat. Vsadím si, že kdybych tam vůbec nejel, tak on pojede normálně rovně. To je prostě zákon schválnosti. 133. Hledej zákazníky. Nějaký fousáč s pleškou. Ammunition v centru, to je zase tam na konci. A začíná lejt. Osm jsem jich odvez, takže ještě 2. Tohle je 9. Tom 2, teďka já nevím. Tady to může být úplně jinak. Tady třeba buď za to nedostanu žádnou odměnu. A nebo třeba jich musí být 20, nikdo neví. No každopádně, jak říkám, odvezu jich 10, ať tady neblbnu moc dlouho. Potom si vyberu peníze, uložím to, no a pak půjdu googlit. Nebo ještě bych mohl zkusit, když už jsem tady. A já tady ještě nejsem, já ještě někam pojedu. Zkusit tu misi s tím hasičákem. To by mohla být za víc peněz. To ještě bych mohl. To jo. A mám takový dojem, že ta je za hodně. Opravdu. Čím víckrát větší level mám hašení, tak tím víc to dává peněz. Všichni chtějí kupovat nějaký zbraně. Ženská se tady sprchuje v dešti. Kaufmanovi taxíky v Malé Haiti. Kaufmanovi taxíky. Co to znamená? Bych mohl vyměnit taxík za něco lepšího. Co řve? Hm.
No, zase. Samozřejmě pojedu prostředkem, když to jde. Slalom trošku tady procvičím. No, už bych měl pomalu zatáčet, já zkusím tentokrát zatočit dřív. Ty hloučky lidí se mi tady nelíbějí. Co tam vyvádí, ta čtyřkolka? Nějaký speciální manévry. Hele, můžu tady kupovat zrovna barák. Kaufman, taxíky si můžu koupit. 10 po sobě je bonus 1000. Takže až odvezu dalších 10, tak bude třeba bonus 2000. To je furt málo pro mě. Takže vydělal jsem 3000. No. Kolik chce tohle? 40 tisíc. Koupit taxíky za 40 litrů. To je tady v prostředku. V prostředku nalevo jsou taxíky. To bych si koupil, kdybych na to měl. No. No a já jdu na ty hasící mise. To bude těžší. Ve trojice jsem neudělal ani jednu. Takže, no, když už jsem tady. Nic, škoda. Sakra se setmělo, vůbec nevím, kde jsem. Jo, takže já potřebuji asi nahoru. To jedu blbě teďka. Nebo jedu dobře? Jedu dobře. Tady vlevo bude hasičák. Takže to... Kdo to tady furt řve? To řvou ty lidi venku. Nevezu někoho náhodou. Já se tam nedostanu. Tady je vchod. Radši vylezu, už mi to tady doutná. Tak. Jak se s tím hasí? Asi takhle se s tím hasit nedá, musím zapnout misi. Ne, počka, kontrol. Jo. Ježiš, to můžu jít zvedat. Dolů. Tam se takhle dopředu. To je zase ovládání. Co když tady uhasím člověka? Bude mu to vadit. No mu to nevadí. Dobrý. Teď si vemu misi a budu muset jít dozadu. Takže já už s tím počítám. Takže já se otočím. To je zákon schválnosti. Já s tím budu počítat a teď je takhle vypeču. Neříkal jsem to? Požárnická mise úroveň 1. To už je tady. Od mě napade. Hořící vozidlo v centru. Jeď ho uhasit. No, myslel, že už mám level 2 teď. Ježišmarja. To je těžkopádný. Tady zkrátka tou tentokrát nepojedu. Chytla. Ženská. Ježišmarja. Já musím uhasit. No. Úroveň 3, no. Já už jsem si ani nevšiml, kolik mi to dává peněz. To zkusím takhle zkratkou. To jsem asi neměl. Tamhle se nedá projet. No, to byla chyba, takže to musím otočit. A je tam normálně, tady nepojedu, to vím, musím jezdit žádnýma zkratkama, musím jezdit prostě normálně po silnici. Bych si mohl zapnout sirénu, proč jedu takhle blbě? Tohle asi nestihnu. Poldové. Asi to vypnu, akorát to dělá kravál. Ještě dvě zatáčky a jsem tam. Tady. Otočím to. Hasíme. Ženská zase hoří. Uhasím.
Tak, ježíš, další. $400, no prosím, to už je lepší. Hořící vozidlo, to se hlášeno někde. Já to vemu takhle okolo. Když se dlouho vymotával, to radši pojedu tady u hlavnější silnicí. Uf, to bylo ofous. Tohle auto je nějak daleko. Tady to vemu s kratkou, jako mám ve zvyku. Tak, už bych to někde měl vidět. Ono jede a hoří. Jsou minovoty. Vystoupí a hoří lidi. No to je dobrý teda. Je tupci, proč nestojíte na místě? Odběh na 800. Hořící vozidla, takže teďka jich je víc. Už jsem uhasil 10 ohňů. Ale ono je to hned tady. Z toho vyběhne 10 hořících lidí, ne? To říkám. Já nevidím, co hasím. Tak. Ještě tady toho. Prosím tě, nezajížděj se. Tak tady toho už jsem načal, tak ho dočnu. Kde ten blb? Kam běžel? Odměna 1250. Za chvíli tady bude hromada aut hořících. Tak, pořádně to pokropím. Pak pokropím ty lidi. Nemůžete stát na místě, krucinál. No, takhle to taky jde. On když už doutná na zemi, když leží, tak už je to v pohodě. On už přestane hořet potom. 1800, sakra, to je peněz. Úroveň 7. Teď jedu do nějakého území gengu, to se mi vůbec nelíbí. Tohle to bude hořet, to už vidím. Teď tady zaběhnou někam mezi ty baráky a já je neuhasím. Nikam neběhej. Prostě tady. Tak. Ježíš, ještě vy. Tak. No to říkám, už tam běží někam do... Do háje. Ještě dva. Minuta 30. Tak. Dobrý. Ještě jeden. Tak zatím to není moc těžký. Měl 2450. Malé hajty. Ne, já nechci tady v těch malých uličkách se tady motat. No, už jdou po mně. Už mě poznali. Už si zapnu vodu. Tři auta tento. Ne, dvě. Furt dvě. Tady to jenom kouká a kochá se. Tolik lidí. Šest lidí. Šest hořících lidí. Ještě hoře, ale furt. To jenom smetlo. Ale kam si myslíš, že jdeš? Tak. Tamhle běží už jenom samotný oheň bez člověka. Co tamhle ten je vyděšený? Ten nehoří, ale běží taky. Se k ním přidal, aby jim nebylo smutno. Aby držel partu. Úroveň 9. Za chvíli bude 10. To bude něco speciálního. A teď už to jsou tři auta doopravdy, ale. Ale
Ale tady z toho nevyběhlo. Vyběhli jenom ze dvou. To zajímavá mise. Ale mě dává dost peněz než nějaký taxík. Ještě, že nezapaluje u ostatní lidi, který tady potkávají. To bych asi jen tak neskončil. 4 litry. Takhle za ten, na ten barák. Brzo asi ušetřím. Úroveň 10. Pokud tady se nezačnou teďka dít nějaký věci. Už jsou tam 3 auta? Ne. Nebo jsou? Těžko poznat, jestli dáme to hoří nebo ne. Bych řekl, že ne. Dřív uhasím tady ty lidičky radši. Aby se mi tady nerus utekli. A jo, hořeli 3 auta. Kdyby tady skočili do moře, tak mají klid. Nebude poslední, není. Já jsem to věděl, ještě tamhle hoří. Ježíš, nevidíš hasiče? I na hasiče prostě to auto útočí. Já jsem uhasil i toho, co nehořel. Hodně na 5 litrů. Za chvíli mám na taxíky. Jestli se ta odměna bude furt stupňovat, jakože asi ne. Určitě těch 5 bude nejvíc už. To je zase to hajty tady. Tady mě zabijou a bude konec. No, nějaký velký auta. Zhasni. On nezhas. No, jsem mluvil o taxicích a už jsem tady. Sakra. Takový dojem, že to brzo přestanu stíhat. McDonald nějaký. To bych mohl vykrást. Jste uvašený, jste. Takže ještě tady ty dva. Dobrý. Kam ty utíkáš? Ne, nezajedu tě. Snad by to failo. Kdybych ho zajel. A teď už ho zajet můžu, ale furt se to zvyšuje, ta odměna. Zase malé hajty. Ježiš, já jsem to měl odstartovat někde na druhém kontinentu. Ještě tady odsaď nevymotal. Na druhé straně mapy. Hamrové, hele, co to má být? Vojenský. To normálně nejezdí, to je jenom u vojáků. Jsem to moc dobře viděl, než mě zabili. No, chcípněte, teda, uhaste se. Tak. Škoda, že si je teďka nemůžu vzít. No, ono by to stejně moc nejelo. Myslím, že tady už mě žádný auto moc nepřekvapí, jenom nějaký speciální ultra rychlý, kdyby tady bylo. Ale to rozhodně nebude Hummer. No, tak to jsem přesně čekal. Já nechci být v tom Haiti. Mě to rozstřílej. Šílený. Furt v tom Haiti, sakra, já už se odsaď nedostanu, mě oddělaj. Takže první poznatek je, že to vydělává hodně, hasičák. A druhý poznatek je, že není dobrý odstartovat tu misi tady v tom Haiti. Za prvý jsou tam malý blbý uličky, kam může... Co to děje? Kam může kdokoliv zaběhnout. A za druhý, po mě střílej, zničej mi to. Zvůru nohama auto, to se mi nelíbí. Bude uhasit, nebo bude furt chytat. Ježíš, taková armáda lidí, kdy tohle přestane. Přece se nemůže furt stupňovat. To bylo za chvíli 100 lidí. Já už mám jenom minutu na to, abych je uhasil.
Tak. Jsem nemusel k němu. Zbytečně se tady zamotávám. Sekund. Tak tohle ještě zvládnu. A jsem zase v tom Haiti. 8 litrů. Já už tady zůstanu v tom Haiti. Dokud mě nezabijou. Jsem možná mohl střihnout rovně, ale jak jsem říkal, radši nebudu používat zkratky. Ručku, hromada taxíků. Já nevidím přes ten semafor. Takových lidí, to je strašný. Ten je tady zaseklej. Tyry asi. Upadne, aspoň neutíká. Tak, můžu uhasit na zemi. Ještě, že ten hasičák toho dost vydrží. Ale stejně, až mi prostřelí kolo nebo něco, tak to bude o to horší. Skoro 10 tisíc. No, konečně mě poslali někam jinam, do centra. Kdyby mi došla voda, tak to by bylo vtipný. Kdyby to takhle udělali, když jenom jsem mrknul, no super, jenom jsem mrknul na mapu, kam mám vlastně jet, kde mám zatočit. A stalo se tohleto. Ale nějaký limuzíny? Ne. No, vypadalo z dálky, ale jsou to ty dobrý sentinely. Protože tohle se nějak nehasí, nebo co se to tady děje. No, nějak hodně hořelo, nebo co? Lidi tady bourají do zdi. To se chce zabít, nebo co? Von zaběh dovnitř. To je blbec. Jak ho tam asi budu hasit? Oni tam zaběhli tři. Vy tupci? Já je asi vevnitř. To jsou kreténi. A ono to šlo. Úroveň 16. Už mám 66 tisíc. Teď jsem si nevšiml, kolik jsem za to dostal. A nikam jedu. Tady jsem to měl vohnout. A tohle vypadá na to samé místo, jako už jsem jel. Mars Café, co to bylo? Zase taxíky, je tentokrát starý. Nemotej se tady, když neumí řídit. 4 lidi? 6 lidí? To vlezli i z toho druhého. Snad ne. Tak. Už tě můžu zajet, když už jsi uhašenej. Moje mise je jenom uhasit, ne zachránit. Tak, ještě 2 nebo 3. Vypadá to, že 3. Ano. Ani nemusím ten prout vody zvedat nahoru dolů. Ono to si to vystačí s tím, jak to mám takhle. Jenom do stran. 12 800. Já budu pracháč. Já budu mít možná na ten bar. No, ale tentokrát jedu nějak blbě. Takže možná skončím a budu mít prdlajs. Ale na taxíky aspoň už mám. A ještě to vemu dál.
už jsem tady, 2 minuty. Tak tohle bude hasící stream teda. Tak už je to jenom o lidech. Ono fakt tam bude asi za chvíli armáda lidí. Ženská se zasekla, ještě hoří, dobrý. Hasni. Tohle je teda mnohem jednodušší, že tady dostávám takhle ty hasící mise takhle blízko sebe. 14 000. V trojce jsem to zkoušel asi 3x, ani jednou jsem nedojel ani k tomu. A myslím, že jednou jsem k němu dojel. A to bylo tak všechno. Takže ani nevím, že by z toho měli líst hořící lidi. Tam snad nic takového nebylo. Ale třeba bylo, jo. Jak já říkám, já jsem to nedokázal. Tam zase utíkal furt do zdi. Jestli tenhle obdobník přejedu, tak radši to obědu rovnou. Nebudu se o to pokoušet. Ne, přece jenom nechci úplně zajíždět, i když bych mohl. Radši. Já vím, že ten jeden utíkal tamhle dozadu, já o tom vím. A tady stojí pod kolama. 37 sekund. Teď ještě toho blbce, který jsem někam zaběh. No, naštěstí se vrátila. 16 000. A už mám 100 litrů. Takhle se vydělávají prachy. Takže bejt hasičem. Hezky. Tak pěkně odlít. Ale oni jsou někde nahoře. Mám dojem, že tohle je moje poslední mise. 150 ohňů jsem uhasil. Tak to jo. Zase taxíky. Tak asi čtvrtý auto už jim nedají. Tohle je asi maximum podle mě. I když se to furt stupňuje, ty odměny. Tak 4 auta asi se hasit nebudou. Ale co já vím, třeba jo. Třeba se toho nebojí. A ještě se to zvedne. Kam ty si zase zaběh? Jsem ho dostal. Ani jsem ho neviděl. No, když ho začínám hasit, tak oni z něj chodí takový obláčky, páry. 20 sekund. Tak to mám asi problém. 15 sekund. Tohle je poslední, to ještě zvládnu, ale teďka už jsem s tím na hraně teda. 18 litrů, ale už mám na bar. A teďka už to stíhat nebudu. Jako když to musím takhle blbě objíždět. Padesát sekund jenom, jo. No tak to vůbec. Možná, kdyby tam bylo jedno auto. Tak teď jsem skončil. Ale mám 120 litrů. Takže si koupím ten předražený bar, nebo co to je. Tady jsem něco nedohasil. Dvacet sekund se zbláznili. A na druhou stranu bych takhle tady mohl vydělávat do konce hry a mít miliardy. Ale proč ne, že jo? Že to asi udělali tak, aby to potom už nešlo stihnout. 8 sekund, takže s Bohem. Co oni udělají? Oni umřou? Nebo se uhasejí? Upadly jim hlavy. Tak to bylo dobrý. No, takže to byla mise. Za hasičák.
Hasičský auto. Takže já si jdu koupit bar za 120 litrů. A za 120 litrů tam musím mít buď misi nějakou, a nebo mi to musí vydělávat aspoň 20. Jinak bych si mohl koupit aspoň 3 baráky tady. Taxíky bych si mohl koupit. A ten... tam ten sklad, nebo co to bylo. To jsem na to zvědavý. Já se vsadím, že žádná mise tam nebude. A nebo by tam mohla být nějaká konečná. Naschvál je to takhle na ráně, aby na to člověk nezapomněl. Kam to jedu? Já jsem úplně jinde. Kde je bar? Ten je na druhé straně. Mapa. No bar je na druhé straně. Já to hledám tady a on je na druhé straně. No tak to bych hledal dlouho. A proč jedu furt tímhle? No zase nic mě nerozhodí a co mi skříží cestu, to odpálím. A jede to dobře, takže dobrý. Jsem nabral maximální rychlost, a sakra. Už jsem se viděl tamhle ve vodě. Tak pojď, bare, jede novej majitel. Byl vždycky takový ten maňas, kterýho jsem neměl rád. Jo, tak ten dostal pěkně. Už se to blíží. Už to vidím. Růžová barva na dálku. Stylově zabrzdím. A jdu. Malibu. 120 litrů. Vypnu si caps lock. A už jsem zase chudý. Tak, a co se bude dít teď? To bylo jako všechno. To bylo všechno. A ono mi to jako nebude nic vydělávat ani. Co to můžu uložit? To mi nechcete říct. Můžu dovnitř. Tady mi zase zabásnou za to, že je tady nějaká hudba. To bych tady mohl povraždit. Hele, mise. Konečně něco. No, starý známej, konečně se něco děje. Než nějaký anonymové furt. To jsem teďka chtěl říct, že tam má bar a on namontuje minibar. Nedalo se náhodou do tohohle baráku vlíct i normálně. Jestli jo. Ale to bych to měl označený na mapě, ne? Že tam mám misi. Takže co bude teď? Konečně nějaká mise. No hurá, takže já můžu pokračovat. Ale dneska už jsem hrál dost dlouho, jenom se podívám, co to je. A vypadni. Uložil jsem si to, to je důležitý, takže teď můžu umřít a rovnou to vypnout. Takže dostane někoho z vazby. Takže ještě na ty rotačáky, bazuky. Na rotačáku se dostalo, ale ještě ho nemám. A tanky se ještě podívám snad. Mě bylo divný, že by to skončilo tak nějak úplně, než že by to vlastně neskončilo. Co se děje? Policejní stanice. Hned mě sprdnou. V šatně najdeš něco užitečného. Se převlíknu za Poldu, ne? Samozřejmě. Hm,
Horní část stanice, tak kde je horní, tohle je dolní, a já se tam podívám. Aha. Vězeníčko. Nejdřív musí získat kartu. Jasně, já jsem jenom občíhával situaci. Tady mě asi nebudou mít za chvíli rádi. Takže tady je karta. Hele. Balíček. Karta. Životnost mám plno. Vypadnu. Jdu ho pustit. Já ho nejdřív pustím a pak se zeptám, jestli je to on. Tamhle na nás kouká kamera. Sakra. Já mám samý blbý zbraně. A ještě k tomu málo nábojů. Co? To byl wallhack. On viděl tady skrze, jak běží. Musím vzít jejich zbraně honem. Tak. Ale on si taky vzal. Tak. Už mám dost. Teďka nevím. Kde je nepřítel? Jdeme pryč! Ježiši! Co to jste se zbláznili? Auto! Kde je ten vůl? Co tam dělá? Blbče, nastup! Jedeme! Pryč! Lakovna, kde je lakovna? No, tady je kladivárna. Lakovna nikde. Jau. To bolelo. Ne. Tady je můj první barák. Ježíši, zrovna když mě nikdo nesleduje, tak já se tady vybourám sám od sebe. Ne, já potřebuji lakovnu. Mrtvolník, ne. Ježíši Maria, no tak to se mrtvej, hodí mě do vody. Lakovna, ono mi to ukazuje na lakovnu. Samo mě to napadlo. A pak mi to jde jako úkol. Jasně, skoč mi tam přes hlavu. Onem, jeď, ježišmarjem. Mikrosekunda, to je dobrý, to vyjde. Jak to? On se to nezavřelo. Ten blb tam ještě ke všemu ke mně přišel. No nic. Takže tohle budu dělat příště, teďka se mi to skoro povedlo. Kdyby na tu jednu mikrosekundu naposled do mě nedrbnul ten blb, to bych to zvládl. No nevadí. Takže zase příště. Já než to tady přepnu. To je vždycky doba. Tak čau.